konečně teda tady, paráda! No upřímně, nemůžu tomu Josefí uvěřit. To je jako fakt teďka já a Josefínka. Jo, po dlouhý době se tady objevila Josefínka. A nejenom, že spolu chodíme, ale dokonce jsme si zařídili společný bydlení. Ty vado, poprvé v životě budu bydlet s holkou. Ale prosím tě, teď si vždycky přece bydlel se svojí mámou. No, tak to sice jo, Josefí, ale myslel jsem ji jako s holkou, jakože s mojí holkou, chápeš? No nic, hele, půjdu to vybalit a ty zatím omrkni barák. Já jsem ho totiž ještě úplně celý neprošel. No, za to já jsem ho prošla krásně a detailně, tak jo. Jenom džunglí, ty tvoje herní věci zůstaly pořád u vás doma. Takže počítač a nic jiného tady jako úplně není. Co? Teď to jsem tam skládal jako první. Já potřebuju herní počítač, jak teďka si budu hrát Roblox. No, tak nějaký počítač tam je, hele, to zvládneme nějak, žádný strachy. Já jdu dovnitř, to bude paráda. Co? Jak to mám jako zvládnout bez herního počítače? To je nemožný, ne? Nejprve teda vyskládám veškeré věci a jdeme se teda stěhovat do nového baráku. A jo, máma je docela daleko, ale tak bydlí netka naproti, tak snad to zvládnu. Ach jo, prý se tady mají stěhovat i nějaký nový sousedi. A tak jo, teďka teda odnesu úplně všechny krabice a budeme to muset asi vybalit, Josefí. Jak se ti to tady zatím líbí? Ale jo, skvělý. Tamhle si dám určitě líčící stůl, tamhle dáme zrcadlo. A připrav si tak 20 000 robuxů, bude to tady jako ještě hodně co zařizovat. 20 litrů? Ty jsi asi zbláznila, ne? Kde bych na to vzal? Ježišmarja, teď já ještě chodím do školy. No, ale to si s ním přece rozmyslet dřív. Víš, že nejsem žádná cuchta, potřebuju pěkný bydlení. Jo, to jsem si všiml, Josefí, taky já jdu vybalovat. A tak jo, já doufám, že tohle je teda poslední krabice, Josefí, tak, ježišmarja, máme tady docela dost krámu a počkej, co má znamenat tohle, proč jsou tady ty pásky, když tady byl počítač, já ho dokonce vidím, Josefí. No, nerada ti to říkám, ale teďka, když spolu bydlíme, prostě nevím, jak ti to říct, máš zákaz hraní a to veškerýho. Jo, a jo, tak, hele, tak to asi nebude problém, já totiž znám Jamieho, Mikeyho a ještě Dungluse a my společně teďka nově chodíme na automaty. Tak já vím, asi by tě to tady rušilo jak Kalin, tak já budu chodit hlavně teda do té herny. Upřímně mi to ani nevadí. My si asi nerozumíme. Vůbec nebudeš hrát. Co? Počkej, děláš si ze mě srandu? Já tady nechci být. Já tady nechci být. Jak mám někde bydlet, kde prostě nemůžu hrát? Ta holka mi zakázala úplně všechno. Nevím, nemám si to rozmyslet. A to celé začalo tak hezky a v pohodě. Tak, džungli, jsme konečně tady. Já jsem s tebou tak šťastný, Josefí. Hele, kde jsi vlastně vrátila? A co rodiče? Už jsou konečně v Brugavenu? No, hele, právě nejsou a proto jsem přišla tady za tebou a chtěla bych se zeptat. No, prosím, jestli bychom tvé mámě jako nevysvětlili, že chceme bydlet spolu. Víš přece, že se strašně milujeme a chceme být jen a jen spolu. Sám to víš, že jo? Ty vado, láska, no jasně. Já jsem se určitě zamiloval, rozhodně jsem se zamiloval do Josefínky. Teď už se známe strašně dlouho a teďka mi tady vyznala lásku. Hele, udělám pro tebe cokoliv. No, to zní skvěle, tak ti půjdeme hezky vystěhovat. Počkat, jako vystěhovat z Jungle s Mama House'u? Ach jo. Tak, já valím. Když já jsem tady prožil dětství, mám to tady strašně rád a znám úplně každý zákoutí tohle baráku. Já nevím, jako, kam se budu stěhovat, tenhle barák mě vyhovuje a hlavně jsou tady na každém rohu automaty. Nazdar, Jungle, oh man, cože? Tomu jako sakra chci říct, že Josefínka je zpátky. No tak to potěžko ještě to teda. Jo, mami, je to tak, Josefínka je normálně zpátky. No, nejen to, Jungle se bude hezky ke mně stěhovat. Toto, mami, ještě nevím, úplně jsme se jako nedomluvili. Bože, co? Tomu jako sakra chcete říct, že vy dva budete jako bydlet spolu, jo? No ano, je to tak, Jungle se ke mně ještě dneska bude stěhovat. No, je to na mě trošku jako narychlo, ale mami, já jsem se asi fakt jako zamiloval. Tak tohle, kamaráde, nemyslíš si vážně, Jungle. Ty si bez mé pomoci neutřeš ani sám zady, jsi úplně neschopnej. Já neříkej to tady před Josefínkou, víš, že přece ještě přede mnou chodila s tím motorkářem, aby se k němu nevrátila. Jungle, že si s tebe dělá mamka jenom šouvky, potřebuju totiž pořádnýho chlapa. Tak to bych asi hledatý na barudo, tenhle jenom paří Roblox, tady tohle nevím, jestli jako vyjde, ale dobře. Hele, víš co, Josefí, do 3 dnů se vystěhuju, co ty na to? Já si to tady zatím všechno jakoby urovnám, navíc jako potřebuju odpojit všechny automaty a vymyslet, kam s nima. Dobře, Jungle, to zní jako plán. Budu se na tebe těšit, já konečně s někým budu bydlet, paráda. Tak jo, seš to máš po uši. Hele, automaty mi tady sakra necháš, to jasný. Mám si třeba herní komple, ale to je všechno. Ma,
Mami, já vím, že je to extrémně riskantní jít bydlet s nějakou holkou, ale já to určitě zvládnu. A to určitě. Za pár dní se ke mně vrátíš, to jasný. A, no, nevím, jestli jsem úplně jako předčasně se špatně nerozmyslel, ale to bude dobrý. Musím Josefinku přesvědčit, že paření prostě potřebuju. I když na druhou stranu, jestli mi zakázala počítač, tak jako o tabletu nepadlo žádný slovo. Já mám skvělý nápad. Je, dobře, počítač klidně vlastně nepotřebuju, protože Roblox se dá hrát na čemkoliv. No, mami, myslím, že jsem si u tebe nechal tablet, nedovezeš mi ho? Ha, tak jo, zatím se teda tady zabydlíme a mám skvělý plán. Jo, Josefi, ty už to všechno vybalila. Jenom teda pořád jsou tady ty pásky, nechceš si to rozmyslet? No, ani náhodou, džunglí, hele, už teda vařím a budeme dělat hezky dospělý věci. Tady tyhle dětinský blbosti, jako hraní na počítači, na to máš zákaz. No tak to ani náhodou, na to prostě jako zákaz fakt nechci. Sednu si tady, pustím si telku a to bude pohoda. Za chvíli mi přijede záchrana a budu totálně v pohodě. Co tohle je normálně rekord, ne? Takhle na zadní to ani nejde. Jaké já ty motorky miluju. No hezky jsem to tady zaparkovala. Hele, Stando, počkej tady, jo. No moje motorka se jmenuje Stando, jo. Tak jo. Hej, džungli, tady máš ten tablet. Já už je to tady, paráda. No jasně, mami, aspoň ti to tady celý ukážu. Je to tady fakt skvělý. Ale džungli, kdože přišel? Aha, ta ženská nám se nedá pokoj. Chceme mít prostě chvíli čas pro sebe a pořád nám tady leze. Hlavně, že má svůj vlastní obrovský barák. A budu si ji muset zbavit. No tak, mami, doufám, že ho máš. Doufám, že je tady. No jasně, chtěl jsi tablet. Tady ho máš, já ho stejně nepotřebuju. Aha, jupí, paráda, mami. Luxusní tablet. Hele, já se jenom odskočím a hnedka jsem zpátky. Tak, musím to točit dát na nabíječku. Večer to bude totální kalba. Budu prostě pařit jak divej. No, kam si to píchnu, že jo? Tady mám vlastně jednu ložnici, tady je druhá. Já jsem docela zvyklý na tu patrovku, takže nevím, jestli si to nedám tady. Josefinka určitě bude spát tam a já tady. Nebo počkat, když teďka s ní bydlím, to mám jako spát s ní v jedné posteli. Pojďte nechutný, ne, já to dělat nebudu. Tak, šup, a je to. Krásně jsem si tady nachystal tablet, už to mám píchnutý v nabíječce, že jo, easy. Ježišmarja, máma mě normálně zachránila. To to má jako sakra tohle znamenat. Jo, proč jsou tady pásky u tady, to co? No, tak tomu fakt nerozumím. Čemu byste nerozuměla, Junglesova mámo? Prostě jsem Junglesovi zakázala hraní a to navždy. Hraje až moc a není to dobře. No, Maru, jak chceš. Stejně jsem mu dala tablet a budu ho v tom hraní podporovat. Když ho baví Roblox, navíc někdy to hezky smažíme spolu. Nebudu vám do toho kecat, mějte se. Popo, ty mrcho, takže ty takhle. Té Junglesové mami si rozhodně musím zbavit. Jak? Hele, mami, díky moc za ten tablet. A Josefi, kde je máma? Ale to víš, džunglí, maminka už musela jít. Hezky jsme si popovídali, bylo to fakt fajn. No tak paráda, to jsem rád, že máte superový vztah. Já se jdu zatím koukat na televizi, než se mi teda nabije ten tablet. Jo, já si jenom na chvilku odskočím. Kde je ta sekira? Jo, tady je, dobrý. Džunglí, užívej, tak. A kde je sakra ten tablet? Já, stejně je to naprostá paráda. Můžu si tady koukat na telku. Počkej, co je to za zvuky? Jo, máš pravdu a vylej za měsíc. Hele, něco určitě skvělýho. Já jsem vždycky zvyklý, že máma udělá beč a pak mě vždycky zavolá. Takže mě prostě zavolej a já jdu zatím pařit. No, musím si to tady nastavit úplně stejně, ne? Stejný pravidla jak doma, no klasika. Jo, džunglí, správný nápad. No, uvidíme, co na to řekne. Tak a... Co? Co to má jako sakra znamenat? Počkej, děláš si ze mě srandu. Jak je to možný? Ten tablet je úplně na hadry. No ale je nějak moc rozflákaný na to, že by třeba spadl nebo něco. Že by Josefínka, to přece není možný, ne? Hele Josefí, mám takovou divnou otázku, jo. Měl jsem tam nahoře tablet a teďka jsem přišel a je úplně rozflákaný. Nevíš o tom něco? Džunglí, já jsem tam vůbec nebyla. Já jsem šla do ložnice. Možná ti spadl nebo něco. No co si dá dělat? Se budeme spolu koukat na televizi. No paráda, takže se budu koukat s holkou na televizi. Nic nudnějšího jsem fakt jako nezažil. Ach jo, ještě, že tu mám ale pořád ten mobílek, takže a tak a pořádně rozjedeme ten Roblox. Prostě to rozjedu na mobilu, sice to budu mít v takovém jako malým rozlišení, ale bude mi to určitě stačit. Nebo mi ten mobil. Hej, počkej, proč mi jako bereš ten mobil? A co se děje? Taky.
Teďka ten krám rozstřískám. No je to. Tak co, už si dáme večeři? Co to do prčic bylo? To teďka jako přede mnou rozflákala mobil. Tohle není dobrý. Tohle rozhodně není dobrý. No tak džunglí, hele, jdu uvařit. Pomoc? Přijdu si tady úplně jak ve vězení. Mám všechno zakázaný, nemůžu hrát. Ježíš, to je poda. No dobrý ráno. Protáhnu se. Moment, Josefinka ještě spí. Džungli, co je? Ale nic, nic, já jsem jenom ranní ptáče, odpočívej. Zatím udělám snídaňku. No dobrý, pěkně pochrupkávej. No a já bych si měl asi trošku jako srovnat myšlenky. To, co se včera stalo, no já nevím, jako úplně se mi to nelíbí. Možná bude nejlepší, když prostě zaběhnu za Danglesem a celý to vyřeším. Měl bych to udělat ještě, než se Josefinka zbudí, takže si půjčím tady tohle stěhovácký auto, než ho vrátíme. Tak a stavím se za Danglesem. Jo, ale vezmem to totální rychlovkou, protože není čas ztrácet čas. Šlápni na to. Wow, tak, OK, tady to vezmem. Tak dobrý, rychle, než se Josefinka zbudí, takže tudy, tak a za chvíli budem u Danglese. Doufám, že nebude vadit, když to vezmu tady touhle vodní zkratkou a jsem u něj. Dobrý. Hej, Danglesy. No tak, Danglesy. Ach jo, to má fakt jako jenom tenhle zvonek. Danglesy, no tak, potřebuju extrémní pomoc svýho bráchy. Ale, co se to tady děje? Tohle je můj revír, kámo, takže odsud pěkně vypadni. A nehraj si tady zase na gangstra, Danglesy. Hele, jestli o tom ještě nevíš, tak já už nebydlím s Junglesovou mámou. Tak tenhle byl dobrý. Takže kdy mám očekávat návrat a počkej, s kým jako bydlíš? No přece s Josefínkou. Víš přece, že jsme se měli rádi. No ty jsem byl taky zaláskovaný. Taková blondka, docela kočka, no. Tak mám marshmallowka samozřejmě, tu taky miluju. No hele, Danglesy, ale nejhorší je, že mě prostě, já nevím, jestli mi to jenom přijde, ale zakazuje mi hraní. Já sakra, to jsem si přesně myslel. Takže je to tenhle typ ženský. Nadídávej bacha, kámo. To je svatba, vytříská z tebe prachy a vůbec si neužiješ. Hele, to vůbec. Ne, počkej, to mi chci říct, že je to pravda. Musím to okamžitě nějak promyslet. Co kdybych si vytvořil skrytou herní místnost u mě doma? Jako je tam jedna brutální skrytá místnost, která by šla totálně upgradeovat. Danglesy. No víš, hnedka to zní líp. A ty asi budeš potřebovat pomoc, je? No, určitě bych potřeboval pomoc sehnat nějaký herní věci, protože no, všechno mi to roztřískala. To asi nebude takový problém, brácho. Stavíme se za jedním chábrem. Louis se jmenuje. On má takový bazouš, docela dobrý. Navíc má stěhováka, koukám. Já to půjde. Jupi, já jsem věděl, že mi Dangles pomůže. Tak jo, stavíme se teda za Louisem a potom bychom to měli všechno sfouknout, než se zbudí Josefínka, takže rychle. Tak to bychom si měli pospíšit. Jo, dobrý, mám nabito. Tak jo, můžeme valit. No a Danglesy, kde by to tak cca mělo být? Rovně, pořád rovně a za chvíli tam budem. No tak jo. Už to přijel. A tady. Hej, lidičky, mám tady úplně skvělej výprodej herních věcí. Navíc jedna plus jedna zdarma. Tak co vy na to? Je to tady fakt hrozně moc, jestli potřebujete herní počítače nebo herní automaty. Ty jo, slyšel jsem dobře. Dobrý den, pane Louis, určitě máme zájem. No tak se běž podívat, vypadá to tam dobře. Tak jo, no paráda, tohle je taková ta předělovací věc. PlayStation 5, Xbox, oh yeah. Tenhle herní počítač nutně potřebuju, navíc mikrofonem. No a tenhle automat, hej Danglesy, myslím, že jsme na správném místě. No paráda, tak skvělý, manželka bude určitě ráda. Kolik toho potřebuješ, ale když to koupíš úplně všechno, tak ti to dám za 15 000 robuxů, co ty na to? No když se tak na to koukám, tak je to výborná cena. Moment, kolik mám? Já mám jenom 100, já nemám 15 000 robuxů, ach jo. Tak to je mi asi líto, 15 000 robuxů prostě no. Počkat, Louis, hele, Jungles, já to vyřeším. Zatím to hezky skládej do dodávky. No a já to s Louisem prostě víš co, pošéfuju. Já jsem věděl, že jsi ten nejlepší bráka, tak jo, já to zatím teda všechno naložím. Tak, to byla dřina, jako dal jsem tam úplně všechno. Tak jo, hele, Dangle, si můžeme jet? Jo, no pěkně se to tady vybílili teda. Tohle byl skvělý biznis, tak zas přijděte, no a teďka teda ještě těch 15 litrů. No jasně, já vždycky držím slovo. No, dobrý. A teď už to tady jenom zavřeme. Tak to, hehe. Takhle si vydělává. Jungle si hotovo. Ty jo, Danglesy, ty jsi měl u sebe 15 000 robuxů. No jasně, že měl, hele. Já ještě jsem si tam přimontoval ten tlumič. Jo, jako Danglesy, já nebudu ti to doufám dlužit. Ne,
To je ode mě takový bratrský dár, víš co tady na ten bývá, kamo, tak tohle je velká vila. No upřímně nemáme moc času, jo. Takže, a takto a pěkně nacouváme dolů. No a kde si uděláš tu herní místnost? V takové skryté místnosti, hnedka uvidíš. Tak, dobrý, zavřeme to tady ideální. Tak jo, máme tady úplně perfektní skrytou místnost, kterou samozřejmě využiju na to, aby jsme s to udělali herní. Normálně se tady samozřejmě dá sprchovat, když vylezete z bazénu. Jo, ten bazén je cool. Ale nikoho by určitě nenapadlo kliknout na tohle. Tak, dobrý. No a z tohohle uděláme úplně skvělou herní místnost. Mám tady dokonce sejfo. Já jdu, ty kráso. Hele, víš co, Junglesy? Já jdu zatím zkontrolovat Josefínku. Jestli ještě spí, chápeš? No jasně, Junglesy. Jsem rád, že se můžu spolehnout na Junglese. Tak jo, jdu to tady vybavit. Tak, pomaličku, polehoučko, jo. A Džungli, to si ty. Ale jasně, drahoušku, já si jdu ještě lehnout. Je, co je, volo? Vedle tebe se kotě leží tak dobře. No, za mě základem je to tady trošku jako ještě osvítit. Jsou tady sice nějaký bodovky, ale chce to asi víc. Dám tady asi tyhle svítící hvězdy. Ty jo, ty to tady totálně dobře osvícujou, tak to je paráda. Tak jo, tímhle si myslím, že úplně osvítíme celou tuhle skrytou místnost, to bude paráda. Tak, možná to šupnu ještě semka. Jo, tak tohle je hustý. Možná bych to mohl dát semka, abych poznal, kde je konec. Ty vado, takový intimčo. Teďka tady dám teda jenom nějaký herní věci. Samozřejmě základem je semka dát herní počítač, takže ho šupneme nějak takto. Jo, to by šlo. Rozhodně někam musím dát servery, takže servery šupneme semka jeden. Já nevím, jestli nebudu potřebovat ještě jeden, no. Tady dám, že jo, jeden, radši dva. Teďka se krásně připojím na internet. No a kdyby mě třeba nestačil počítač, tak by to tady chtělo dát ještě nějaký gauč a televizi, ne? Tak, šupl jsem krásně semka gauč a na druhou stranu šupnem telku. Samozřejmě nebudu šetřit a dám tady úplně obrovskou plazmovku. Jo, to je ono. Paráda. Luxusní televizka, na kterou se budu moc koukat. No a samozřejmě semka by tu chtělo ještě nějaký pésko. Takže, bum, PlayStation 5 samozřejmě nesmí chybět. Ježišmarja, to je fakt paráda. Tady tuhle herní místnost rozhodně tady trošku oddělím tímhle předělem. Jo, tohle je paráda, aby mě jako nikdo nerušil. Tohle bude spíš taková jako chill zóna a semka bych mohl klidně ještě něco dát. Určitě by se semka hodili nějaký automaty, takže šupnu semka jeden automat. Dva automaty jsou úplně parádní, ještě nějaký posezení a moje herní místnost je fakt úplně jako bez chyby. No já jsem kompletně spokojený. Tadle moje herní místnost je naprosto bez chyby. No a samozřejmě bez světýlek bych se nemohl obejít. Mám rád prostě světýlka, tak jako sorry, no. Tady to klidně taky šupnu prostě semka. Za mě ideální. Tohle je nejlepší herní místnost, co jsem kdy měl. Tak a teďka už se jenom teda vrátit a dělat jakože nic. Tady budu pěkně hrát po večere, když Josefinka usne. No a sice budu mít trošku méně spánku, ale krásně jsem to tady zavřel a nikdo si ničeho nevšimne. Paráda. No, Džungli, tak co? A počkat, co to má sakra znamenat? Hej, rakotě, ty už jsi zůru. Promiň, Jungles, víš, dole uklízí, chtěl ti udělat radost. Já už jsem tady, Josefínko. Co tam zase ten Dungles vyvádí? Junglesi, co tady děláte? No, já jsem se chtěl jít s Josefínkou rozloučit. Já už totiž musím, mějte se. Padej o to. No, tohle bylo divný. Hele, Josefínko, co dneska teda budeme dělat? Ale to víš, Džungli, nejprve se v klidu najíme a já potom musím pracovat. A jo, takže jdeš jako do práce? Ale ne, blázínko, já přece pracuju z domu, takže v klidu. Ach jo, no dobře teda. Jo, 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 já budu určitě dole trénovat a plavat, jo, tak jo. Ach jo, musím si najít nějakou chvilku, kdy si pořádně zapařím v té nové herní místnosti. Jo, jo, to měl. Ach jo, ona má aspoň notebook, mě prostě nic nedovolí. Hele, já si jdu zatím zaplavat, jo, abych byl ve formě. Ale jasně, klidně běž. Jo, paráda. Tak jo, oh, to je super. Už jsem se bál, že se tam nedostanu. Tak a jdu si krásně do skryté místnosti. Parádička. Vlastně ani nevím, co mám dát, PlayStation, anebo, no já myslím, že půjdu na jistotu. Krásně si zapařím Robloxík, ale pozor, pozor, pozor. Nejprve se připojím na kamerový záznamy. Jo, kamera číslo jedna je úplně v pohodě. Podle kamery číslo dvě vidím, že bych si měl dávat bacha, protože je tady prosklený strop a Josefinka by mě mohla vidět. Jo, kamera číslo tři to potvrzuje, jsem úplně v bezpečí. Já, tak jo, jdu si pořádně zapařit. Sakra, bych nikdy nevěřila, že bez toho Džunglia bude taková nuda. Co mám teď dělat, když my jsme si tak rozuměli, no. Haló, Džungli, počkat, kde jako je? Tohle se mi nějako nezdá.
zdá. Říkal, že si jde zaplavat, ale když se dívám přes prosklenou podlahu, tak ho nevidím. Tady sakra není. Jungle si. Tak jako říkal, že si jde zaplavat. No nic, měl bych určitě zkontrolovat kamerový záznamy. Tak. A doprčic, kde je Josefinka? A sakra, měl jsem to kontrolovat asi častěji. A sakra, tak tohle není dobrý. Teďka jsem pěkně nahranej. No tak jo, teďka prostě budu sledovat, až se vrátí pěkně nahoru a vymyslím si něco. Vymyslím si nějakou specialitu, že jsem byl celou dobu třeba pod vodou, ne? Že jsem se potápěl. A tak tohle mu fakt jako nedaru. Koukám, počkat, co? Poslední přihlášení před minutou? To jsem si přesně myslela. Takže má někdy možnost stejně hrát? Já ho to snad sakra neodnaučím. Dobrý, viděl jsem podle kamer, že už tady není, takže dělej, vylízej. Zavři se, ať to Josefinka nevidí. A teďka to pěkně občurnu, jo? Otevřu pěkně garážový dveře. Tak, dám mi zase zavřít a přijdu prostě zvenku, jakože jsem byl venku, no. A, hele, Josefí, já jsem šel před tím garážovýma dveřma, ale už jsem doma, byl jsem venku. No to je mi teda zajímavý. Co je jako zajímavý? Byl jsem prostě venku, ne? A za mámou a tak. Hele, nebudu tě už rušit. Já jdu nahoru. Takže Junglesovu mámu, je mi to jasný. Junglesy, já budu muset asi na noční do práce. Máme tam nějaký nejasnosti. Musím valit. Jo. Počkat na noční? To znamená, že prokalím celý večer, paráda. Já jsem věděla, že v tom hraje roli Junglesova máma. Bylo mi to hnedka jasný. Jo, teďka si mě nepřej sakra. Jo, no tak easy. Počal jsem, až Josefinka jako tutově odejde. No a teďka si můžu jít znova zakalit. Jsem naprosto v bezpečí. Upřímně, měl bych si tady jako šupnout takovou pojistku. Kdyby náhodou někdo prošel tady těma laserama, tak mě to hnedka bude signalizovat, že jde někdo dovnitř. Takže kdyby třeba prošla Josefinka, tak mám dost času na to se dostat tady z té skryté místnosti a dělat, že jsem třeba uklízel nebo něco. Tak, teďka si tě hezky zapařím třeba plejáka. Nevrč se. Kéž by to tak šlo. Kazíš mi tady vztah s džunglí. Tak jo. Už jsem tady. Tak jo. Počkat, co to bylo? Dostal jsem nějaký signál, ale ne, dělej počítač. Tak jo, jak to vypadá? No, to jsem si přesně myslel. Josefinka je vevnitř. Počkej, jak to, že jde dolů? To vypadá, jak kdyby věděla, kde mám tu skrytou místnost. A prosím, ať odbočí. Dobrý. Takže odbočila, ale počkej, kam to jde? Cože, proč tady portla jako klec? Co to má znamenat? Podle druhé kamery vidím. Počkej, co máma? Co to má sakra znamenat? Ježiši, já teďka ani nemůžu zjistit, o čem se tam baví. Normálně unesla Junglesovu mámu. Tyhle mrcho, já jsem ho nic neudělala. Já jsem viděla to poslední přihlášení na Robloxu a Jungle říkal, že byl u vás. Je jasný, že u vás hraje na počítači. Maruno, ty ses normálně zbláznila. Ježišmarja. To určitě. Jungle, kde jsi? Měla bych to tady zabarikádovat, aby nechodil teďka dolů. No tak, džunglí. Já teďka mám jedinečnou chvíli. Ty jo, co to má znamenat? A tak jo. Hele, mami, co si tu děje? Jo, džunglí, jsi tady. Maruna říká, že u mě hraješ na počítači, nebo co? No, upřímně, mami, tady mám takovou jednu skrytou herní místnost, protože já bez toho hraní prostě nevydržím, tak jsem si musel něco vytvořit. Ale no jasně, správně, ale teďka mi o tu sakra dostaň. No, když by to tak bylo jednoduchý, mami. Džunglí, udělej nějaký super. Dobře, zkusím to rozbít, potom sednem do dodávky a zdrháme, to je docela dobrý nápad. No právě, v klidu. Tak, a je to. A teď už jenom sednou. O, sakra. Ale, to si dělat neměli. Počkat, kde to jsme? Teď tady byla ta moje herní místnost. Jakoby Maruna to všechno rozsekala. Od teďka prostě budete tady, do té doby, než přijdete k rozumu. No já zatím prostě budu dělat hodnou tvářičku. Přeji vám hodně štěstí, pravděpodobně to nepřežijete. Hra skončila. Počkat, co? Co to má znamenat? Tak, mějte se. A tady je už nikdo nenajde. Zbohem, Junglesy. No, pomozte nám někdo.